Milí čtenáři, milí posluchači, milí freelancery, já bych vám dneska chtěl představit knihu, nově taky v podobě audioknihy na volné noze, Podnikajte jako profesionálové, kterou jsem napsal pro české freelancery. Je to první česká kniha vlastně pro tenhle ten podnikatelský segment. To podnikání nezávislých profesionálů je velmi specifické. Vlastně freelancer si většinou velice těžce může vystačit jako podnikáním, které je určeno pro firmy nebo řekněme pro startupy, nebo musel by to know-how jako hodně adaptovat. Takže to je vlastně důvod, proč jsem tu knihu napsal, že protože se zabývám podporou nezávislých profesionálů v Česku dlouhodobě, provozu server na volné noze CZ, pořádáme spoustu akcí školení vlastně pro české freelancery a nezávislé profesionály, tak jsem měl intenzivní pocit, že taková kniha na českém trhu chybí. Docela dlouho jsem čekal, jestli někdo napíše, nebo jestli někdo třeba přeloží nějaký titul, což se nestalo, takže nakonec jsem se vlastně rozhodl, že s toho zostím já ve spolupráci s mými vydavateli z Admelville Publishing a výsledkem je tahle kniha. Co v ní najdete, nebo pro koho je určená? Ta, ta, ta cílová skupina, nebo ta skupina čtenářů, pro které jsem to psal, je poměrně široká. Jsou to lidé, kteří na volné noze samozřejmě jsou, ať už jako začátečníci, nebo uh, jsou to lidé, kteří jsou na volné noze další dobu, třeba 5, deset a více let, protože jsou tam i poměrně pokročilé složky toho podnikatelského know-how. To znamená, i pro seniorní freelancery to určitě jako je vhodné, nebo zkušenější freelancery. Ale je to samozřejmě knížka učena i pro lidi, kteří teprve uvažují, kterým směrem se kariérně vydat. To znamená, jsou třeba na škole studují nebo jsou na nějaké životní, profesní křižovatce, kariérní křižovatce a uvažují, jestli by ta volná noha byla pro ně vhodná nebo ne. Já jsem se snažil ten titul napsat tak, aby popisoval to podnikání nezávislých profesionálů objektivně, bez nějakých růžových brýlí, bez příkrás, to znamená, nesnažím se ani odrazovat, ani jako lidi natchnout, protože si myslím, že podnikatel nebo člověk, který jako to myslí vážně, tak by měl znát i ty klady a zápory a samozřejmě ještě si to nějak porovnat jako s vlastní, s vlastní situací. Tak já je vlastně rozdělalo takových tří okruhů. První se týká Uh, víceméně takového nějakou širšího pohledu na to, co to je vlastně freelance podnikání, čím se, li, čím se, liší vlastně od jiných přístupů, jaká je vlastně tržní role, řekněme, nezávislých profesionálů. Je to na první pohled trošku teoretické, ale jakoby ve skutečnosti jsou tam části, které mají velmi velký vliv na, řekněme, podnikatelské strategie freelancerů. Uh, druhá část, uh, také relativně krátká, uh, je věnována vlastně osobě freelancera, Věnuju se tam kladům a záporům, věnuju se tam třeba předpokladům úspěšnosti, které vlastnosti třeba dělají úspěšné freelancery a které vlastnosti, na kterých vlastně můžete zapracovat, pokud chcete touhle cestou jít. Je tam i část věnovaná rozjezdu podnikání a kariérní strategii. A ta úplně jako největší část té knihy, řekněme dvě třetiny, se týká praktického podnikatelského know-how. To znamená, tam jsou kapitoly jako osobní produktivita, profesionální IT, týmová spolupráce, péče o klienty, cenotvorba, vyjednávání, web, blog, sociální sítě, je tam kapitola věnovaná finančnímu sebeřízení, což je v oblasti, která je u jako obrovsky podceňovaná. A je tam samozřejmě kapitola o marketingu, nebo jakým způsobem vlastně budovat svoje dobré jméno, jakým způsobem jako navazovat spolupráci, hledat klienty, řekněme. A uh, možná ještě doporučení, proč vlastně si tuhle tu knížku pořídit jako v audiopodobě. podobě. Uh, uh, ona má 1,2 kilo, takže to fakt není jako knížka do kabelky ani ani na nějaké lehké čtení někde do parku. Já sám jako hodně preferuji audio, protože si myslím, že hlavně na ty další tituly je to mm, forma nebo merium, které je jako Člověk si na to nejde jako pěknou chvíli, jde se třeba projít nebo jede autem nebo si u toho něco dělá. Takže jsem strašně rád, že, že to vzniklo i jako audiokniha. Využil jsem té příležitosti namluvit první kapitolu nebo úvod a přijímný poslech a ať se vám daří v podnikání na volné noze.